Já pořád nechápu, že semifinále už je tak blízko a že už vlastně je fakt za chvilku, ale já se zároveň strašně těším. Mě to baví a já si to tam jdu užít, protože sice nemám úplně písničku jako happy, ale wow, živá kapela, ty světla, všechno, já jsem úplně šťastná. Já bych chtěla postoupit z jednoho prostého důvodu. Já jsem tady nespívala ještě žádnou rychlou písničku. Jako fakt žádnou takovou, nevím, jo, Lady Gaga, nějaké Bad Romance nebo něco takového. A chtěla bych si zároveň strašně užít tu atmosféru, jak tam jsou ti diváci, teď taky je tam fakt možná, nevím, nějaké taneční vystoupení, něco. A fakt bych si chtěla užít takový ten vibe na tom pódiu. A opět si posunout nějak laťku o něco výš, protože už teď, wow, jsem vysoko, jsem v top 20, nechápu. A teď nejsem nějak ve stresu, ale určitě on přijde, hej.